Možná se ptáte, proč tím zbyt limitu. Aby jsem dal water bucket. Tohle je video, kde se naučím 10 skillů za 2 hodiny. Jdeme na to. První skill máme za sebou, když jsme skákali water bucket. Jdeme na druhý. Musím dát obskok, to by se mělo dát na... Aha. Tak to nedáme na první pokus. Tohle video nebude moc stříhaný, protože... Jo, dobrý. Dal jsem to, abyste měli tam všechny pokusy. Takže jdeme na další skill. Další skill je Leather Clutch, který by pro mě měl být docela lehký. Easy, na první pokus. Jdeme na další skill. Další skill je zabít Warna jedním hitem. Jdeme na to. On tu není, on se asi despawnul. To je jedno, jdeme si ho pojmenovat a hnedka se ozvu. Tak teď na druhý pokus už bychom to měli dát. Už má name tag, takže by se neměl despawnout. Jo, nedali jsme to na poprvý, nevadí. Jo. Jasně. Kde je Warden, kde je tady. Škoda. Já to dám lidi. Je to přece naučit ty skilly, jo? Naučit se, takže to nedám jako vždycky na poprvý. Tenhle drklač, jakože už jsem trochu uměl, ale nečekal jsem, že ho dám na první pokus. Pokud se to seká, doufám, že vám to nevadí. Tohle bude takový kratší video. Ale snad to nevadí. Potřebou už, co si budem, už jsem musel něco vydat. Budou ty videa častěji, slibuju. A prostě doufám, že se vám ty videa budou líbit a budu si s nima dávat víc záležet. A pardon, že mi tady to trvá tak dlouho, já vím, že je to tak lehký, ale mě to jako trpět zvýšky, mě to moc nejde. A já nevím ani, jestli ho to zabije, ale můj cíl je aspoň ho trefit. Takže prostě to můžu spamovat, jo, ale já nechci být takový noob. Teď jsem řekl, že nebudu noob, ale jako asi to budu spamovat, protože jako jinak si myslím, že to nepůjde. Aha, ono to nepůjde ani tak. Ne, já jsem spadl na blbou stranu. Nice! Ale dali jsme to. Dali jsme to, zkusíme ho trefit ještě jednou. Nech mě! Dobrý, dali jsme to, jdeme na další skill, což bude Good Bridge. Tak jo, jdeme zkusit Good Bridge aspoň 20 bloků. OK, tak nic. Mně tohle moc nejde právě, protože já to hraju na joysticku. Takže mě tohle moc nepůjde. OK, aspoň 5 bloků. Cíl. Aspoň 10 bloků by jsem to dát mohl. Až řeknu prostě, že to počítám, tak to budu počítat, jo. Aha, tak nic. Tohle bude hodně těžký, lidi. Tohle jsem věděl, že je... Když jsem si sepisoval, co já chci udělat tady, tak jsem věděl, že tohle bude jedno z nejtěžších. Já se neumím moc takhle jakože pohybovat a u toho stavět. Takže pro mě to je takový těžší. Vidíte, já to prostě neumím to, ale přece musíme se to naučit, takže tak Leather Clutch jsem se taky nenaučil na první pokus, jo. Sice jsem ho v tomhle videu dal na první pokus, ale jinak jsem se ho nenaučil na první pokus. Trénoval jsem to asi 5 hodin v kuse, jo, aby jsem to konečně uměl, protože moje všichni kamarádi to uměli a já jedinej ne. Dobře, tohle bylo dobrý. Tohle počítám, zkusím to ještě jednou. O nic, tam to počítám a jdeme na další skill. Tak, máme tu další skill a tenhle skill bude vlastně o tom, že já ve vzduchu musím nabrat tu vodu a pak ji dát rychle pod sebe. Takže doufám, že tohle zvládnu co nejrychlejš, protože tohle mi nikdy moc nešlo. Viděli jste to mi před chvílí, jo, že
mi moc nejde jakože z vrchu něco položit, jo. Prostě to zkusíme a uvidíme. Jo, aha, já jsem teda na první pokus. No nic, jdeme na další skill, což bude skok do Minecartu. Tentokrát bude muset skočit do Minecartu, akorát jsem si zapomněl dát survival. Jdeme na to, tady ten vůbec nejde, jakože vůbec. A budu se divit, když to dám do 15 minut, jo. Takže vidíte, prostě umírám furt a vůbec mi to nejde. Jakože vůbec. Teď? Možná? Ne? To je prostě, tohle je pro ně jeden z nejtěžších věcí v Bedrock edici, jo. Ladder clutch zvládám, water bucket, ale boat clutch a skok do Minecartu mi vůbec nejde. Protože na Bedrock edici je to mnohem těžší než na Java, takže do hry na Java si to může klidně na Bedrocku zkusit, jestli ho máte, a zkuste mi do komentářů napsat, jestli je to lepší na Javě nebo na Bedrocku. Vidíte, trefuju se do Minecartu, ale prostě nenasednu. Dáme si den, zkusíme jiný Minecart, vidíte, prostě mi to nejde. Prostě, nevím. Vidíte, 40. smrt asi. Jestli vás tady to video zajímá, tak dejte like, jestli ne, tak jděte do no nic. Prostě už to musím dát, aby tady to video nemělo 40 minut. A v příštím videu si dáme s noobem PvP na 5 kol, exky, swordy, mace a ještě nějaký 2. To ještě nevím jaký a určíme, kdo z nás dvou je lepší. Kdyby to skončilo náhodou 2-2, tak poslední kolo dávat nebudem a rozhodnete vy v komentářích. Tady to už mě docela začíná štvát, ten Minecart blbej, jo. Tady to video vyjde na kanál Darus, takže sem určitě dejte odběr a tak no. Nice, já to mám. Jdeme na máme předposlední skill. Teď.